Máš po tréninku, jo? Hydro. Aha. Jenom to dám do kontextu, ty máš vlastně 5 týdnů před závodama. Přesně tak. Takže teď si Micháš, co? Teď jsme docvičili, takže hned po tréninku dávám hydro a nějaký cukříky ještě. Mhm. Zaliju to. Co pak to je? Kokosovou vodou, co jsem si koupil. Aha. Kolik tam dáváš těch cukrů, jestli? Já nevím, 20 jenom. 20. No, tak, aby se to po tréninku dopáplo a pak tam dám normální jídlo. Mhm. A to mám kašičku od vás. Borůvkou, ty budete žrádlo, jak si... Rice nebo jako break? Rice, a přidám si do toho sám ten poměr proteinu, co, aha, co mě vyhovuje. Jo. Když to třeba v objemu nebo tak, tak tam dávám ještě ten dlouhý long. Aha. S postupným uvolňováním. Teďka v závěru si tam dám už jen prostě nějaký CFM-ko. A trošku víc, než třeba v tom breaku, abych... Jasně. Bílkovi není nikdy rozděl. Jasně. Já se napiju a můžeme jít na to. Ne, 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 ne
Tak, lopty před sebe. Ještě dvě, zaboluj dole, vydechni tam. Jedna, ještě jednu, vydechni tam. Relativně dlouho jsme se neviděli, jaký jsou teda ty plány soutěžní? Takže vlastně je půlka srpna a mám v plánu soutěže na podzim, jako vždycky, už soutěžím asi 5-6 let vždycky podzimní sezónu a za 5 týdnů se pořádá Arnold Classic a s ním spojené zase mistrovství světa profesionálu FBB Elite Pro, že to zaspojí dvě v akci v jednu, takže sezónu začnu tam. O týden později by měla být Praha Diamond Cup, taky nějaká součást elite, takže tam budu pokračovat. A zase týden potom pokračuje Mistr Universe ve Španělsku, takže jsou tři soutěže po sobě ve třech týdnech, takže to bude, nepamatuju si, že bych měl takhle tři soutěže po sobě, takže jsou zvědavý, jaký to bude. Pojď, zarmi to. Oh,
Ještě dvě, vydrž to. Jedna, počítám. A jedna. Tak, Pavle, tu jsou všechny na to, ale ještě krásný. Narvi to, narvi to. Pojď, narvi to. Pojď, pojď, tahej. Ještě dvě, tahej. A jedna. Jezdíš kvůli tomu, konkrétně kvůli tomuhle za Tomášem, nebo... No popravdě, ty jsme po asi 5 nebo 4 týdnech nebo návštěvách cvičili poprvé záda, jinak jsem teďka cvičil dost často na histomen. Ale spíš mě aj ukázal na začátku roku, nebo mě ukázal cviky, nebo styl tréninku, který jsem pak držel, takže určitě mě v tom tréninku inspiroval a posunul jakoby v tom vršku dál. Mm-hmm. Začal jsem jezdit aj silovější cviky, co jsem nejezdil, nějaký přítahy, metvoly. A takhle, takže doufám, že to se projeví. Mm-hmm. Co ti to vůbec dalo, jako třeba, když jestli to můžeš jak nějak vyhodnotit, třeba ty uplynulé roky a teďka jak za ním jezdíš, je tam nějaká změna, co jsi předtím třeba nikdy nedělal? Je tam nejbrutálnější změnu vidím v tom nasazení a v tom tréninku. V tom tréninku jsem se posunul třeba o 100% úplně jinam. Mm-hmm. Jo, v jídle není co vymýšlet, tam spíš jakoby Tomáš zařadil nějakou důslednost v objemu a nějakou důslednost v dietě, ale pořád to je dieta. Jo. Ale v tom tréninku to je úplně jiný nasazení, úplně jiný prostě přístup k tomu, takže tam to je 101 oproti třeba 4 rokům dozadu, kde jsem prostě byl takovej. No víc pumpička jsem byl, méně jsem jezdil fakt na krev, myslím si, že jezdím víc na krev, víc takový tvrdší tréninky. Třeba teďka se sparingem jezdíme trénink do hodiny, máme 5-6 tréninků po sobě, že ty tréninky máme kratší, ale víckrát za sebou, takže to si myslím, že je taky takový. Jsi mi to k tělu, jo? Pavlíku, nezavírej to k tělu, ale to pohybě do strany, jo? Tady mi to zavřít. To je ono, to je přesně ono. Thank you.
ještě pojď, je poslední, ještě dáme. Ještě dáme dvě. A jedna. A jo. Jdeme, čtyři, vydrž to. Jedna, loket vejš. Mandělíček. Jestli se, nevím, jestli jsi to zaregistroval, ale on to každou chvíli někde vyjde, takový všelijaký jako teorie a tak. A teďka naposled třeba, že bys neměl jít vůbec přes tu bolest a víš, jak to, víš, co tím myslím. Jsou takový tréninky, že bys měl udělat jenom nějaký určitý počet opakování a nechodit přes bolest, neníčit vlastně ten sval a podobně. Co si o tom jako myslíš? No já si třeba myslím, nebo nevím, tady to, co naznačuje, že jsem se s tím nesetkal. Vím, že bylo takhle. Samotný musím mě osvědčovat, že ten trénink netrvá hodinu a půl, když trvá fakt třeba 50 minut hodinu. Mm-hmm. Že hodinu a půl, to už mě i Tomáš učil, že to je hrozně moc na ten sval a ten sval to spíš škodí, než pomáhá. Mm-hmm. Takže v tomhle jsem udělal tu taky hlavní změnu v sezóní, nebo co spolu spolupracujeme. A je tam fakt rozdíl těch 50 minut, ale jakož by, že bych nejel na krev a jen si to prostě pumpičkoval, já se ani nebavím. A mne asi ne o to, jak si úplně pumpičkoval, ale že bys prostě neměl jít úplně jako do ty vynucené opakování a úplně jakoby na doraz. Jakoby, že by tě to nemělo úplně jako bolet a... To nedokážu říct, ale tohle mě zase třeba taky posunul hrozně dál. Když jedu za Slavem nebo s tím sparingem, když jdeme, tak naopak tohle mě... Samozřejmě s rozumem, jo, nesmí to tahat za tebe, aby si zničil všechny klouby, ale zase myslím si, že to k tomu určitě patří, a že nějakou tvrdost nebo nějaký ten tvar navíc taky udělám. A zase je to i překonání trošku té hlavy, a hlava je hlavní v tom tréninku, že když posuneš tu hlavu, tak celou ten práh bolesti toho tréninku zase posuneš trošku. Tohle mě třeba taky u Tomáša se posouvá, že mezdím pravidelně co 14 dní, protože ti posune ten práh toho tréninku u bolest a ty si třeba týden dodržíš 100%, pak trošičku poluješ a vidíš, že těch 14 dní akorát dva na to, abys to znova nakopl a znova si prostě připomněl, jak ten trénink má být today a jak má vypadat. Takže i kvůli tomu se mi to bude častěji a častěji. Ještě ten. Vydrž to a brzy. Ještě jedna, vydrž to. Sklidu, nespěkej, vydejte, 10-15, vydejte, já jdem další.
Pěkný, jsem to zpamatovalo krásně. Super, super.